Tak kde pak máme dneska vlka? A už ho vidím. No, tohle. Vlk sedí na stromě, je zamaskovaný jako ptačí budka a dalekohledem pozoruje schodiště domu, ve kterém bydlí zajíc. A už tě vidím. Zajíci, jen počkej. Zajíc vychází ze svého bytu, přes rameno si nese raketu na tenis. Poskakuje si po schodišti a teď se dokonce vyhoupl na zábradlí a sviští po něm elegantně dolů. A jak tak jede, tak si nevšiml, že na konci zábradlí stojí vlk s roztaženým pytlem. No, jak to mohlo dopadnout? Zajíc to neubrzdil, šup a už je v pytli. Asi v pytli, zajíci. No, hezky nám to dneska začíná. Vlk zavazuje pytel, přehazuje si ho přes rameno a štráduje si to ulicí. To bude dnes oběd, zajíci. Už tě vidím na svém talíři. Moc se to vlkovi nerýmuje, ale tomu nevadí. Pospíchá ulicí a najednou vidí, jak se k němu blíží policejní motorka. No, to by byl pěkný malér, kdyby ho chytili se zajícem v pytli. Bezhradně se rozhlíží a šup, schoval pytel do telefonní budky a už se uklání. Přeji dobrý den, páni policajti, pěkný den. Jen však motorka projela, udělal na policisty dlouhej nos a už běží pro pytel. Ale co to? Zajíc sedí v budce, je z pytle venku a směje se mu. Vlk vezme vztekle za dveře a ono nic. Nejdou odevřít. Zajíc se totiž v budce zabarikádoval, a to pomocí rakety, kterou strčil pod kliku. Vlk přemýšlí, jak se k zajícovi dostat. A najednou se praští do čela. Má nápad. No jasně, zajíci, já tě vykouřím. Jen počkej. Vlk se hned dal do práce. Do své velké tlamy si nastrkal spoustu cigaret a teď je naráz zapaluje. Fuj, to je dýmu. Zajíc se už moc nesměje. Už se bojí a má proč. Vlk zhluboka nasaje z cigaret a klíčovou dírkou všechen ten strašný kouř foukne do budky. V tu ránu zajíc zmizí v tmavém dýmu a začne se dusit. Jen si užij, zajíci. Ale protože se smál, nadýchal se kouře z cigaret. Dokonce víc, než zajíc v budce. A už se mu dělá špatně. Potácí se, obrací oči k nebi, dokonce mění barvu. Teď je zelený, pak modrý a zase červený. Hrůza. Vlk se chytá za hlavu, vrávorá po ulici, potácí se, oči mu šilhají a bum, málem spadnul pod auto. Zajíc, jak to viděl, vyběhnul z budky a už si to peláší pryč. Teď už je na tržišti. U stánku si kupuje melouna. Zajíc, pozor, je velký odborník. Ťukne a naslouchá, jak to v melounu dům, vybírá si pečlivě, aby byl červenoučký a šťavnatý. No a jak si tak vybírá, ani si nevšiml, že mezi melouny pomalu vylézají drápy a pak celé chlupaté tlapy a ty se k němu blíží. Zajíci, to je divný, pozor! A mám tě, zajíci, to koukáš, co? A zajíc kouká. Svírají ho chlupaté tlapy, ale kde je k nim hlava a tělo? Tu přichází hroch, trhovec, a hned se zajíce ptá, který že si meloun vybral a který má zvážit. Tento s tlapami, ukazuje zajíc. A hroch vybírá označený meloun, trochu ho ještě proklepe, ale to není meloun. Pozor, vždyť to je vlková hlava. Au, nechte mě! Ale hroch nedbá, chytí vlka a šup s ním na váhu. Vlk se na váze udiveně rozhlíží kolem sebe a najednou prásk, to hroch, který na vlka zapomněl, vzal další pěkně velký meloun a šup s ním také na váhu. Au! Meloun přistál vlkovi rovnou na hlavu a křáp praskl.
a sladká šťáva mu teče po hlavě, patlá mu tlapy, dokonce se mu k váze přilepil i ocas. A vlk sedí a jen bezmocně brblá. Zajíci, jen počkej. Zajíc nastupuje do trolejbusu, cvaká si lístek, sedá si a vůz se rozjíždí. Kde pak je asi vlk? A tady peláší za trolejbusem a když se přiblíží chňap a stahl mu kladky. To pak trolejbus nemůže jet. Řidič, starý mrož, otevřel dveře a jde se podívat, co se stalo. Zajíc se polekaně dívá na vlka, který se mlsně olizuje. Tak, zajíci, mám tě. Z trolejbusu mi neutečeš. Zatím, co se vlk chvástá, mrož nasadil kladky, sedl za volant a už zavírá dveře. Vlk se vzpamatoval, snaží se ještě naskočit a povedlo se mu to. Ovšem jen napůl. Stát, hned zastavit, počkej, zajíci, zastav to, zajíci. Zajíc ale nic nezastaví, sedí na zemi, drží se za bříško a řechtá se jako pominutý. A je čemu? Jak vlk naskakoval do trolejbusu na poslední chvíli, dveře se zavřely a teď má hlavu uvnitř a tělo i s nohama venku. A musí utíkat podél rozjetého vozu, pokud nechce ztratit hlavu. Vlk utíká a utíká. Trolejbus konečně zastavuje, dveře se otevírají a vlk padá na zastávku. Rozplácel se tam jak líbec. Tak jsem si dal. Zajíci, jen počkej. A zajíc, supi cup, dupi dup, vytratil se, zmizel. Je prostě pryč. Jakoby se po zajícovi slehla zem. Ale neslehla. To se jen chytře schoval a víte kam? Do prodejny televizorů. Září tu velké množství obrazovek a na nich jsou vidět stovky jiných zajíců, kteří tančí a zpívají. No, asi je to přenos z nějakého zaječího festivalu. No a právě tady je náš zajíc, schovaný jako ta jehla v kupce sena. Náhle na výlohu obchodu padne stín. To se okolo belhal vlk, teď se zastavil a dívá se do výkladu. To je zajíců? Že by tam byl i ten můj? Musím se tam podívat. A co uděláš teď, zajíci? Náš Šikula, když uviděl vlka, jak vchází do obchodu, skočil do prázdné bedny a tam, kde bývá obrazovka, teď tančí a zpívá jako ostatní. Snad mu to projde. Kdo se v tomhle má vyznat? Zajíci! Všude zajíci! Ale kde je ten můj? Vlk si zoufá. Celý zmatený si prohlíží desítky obrazovek, až se mu z toho točí hlava. A jak tak zavrávorá, tak zavadí o vypínač a náhle jedna televize zhasne. A vlk dostane nápad. Haha, zajíci! Už to mám! Teď tě dostanu! Vlk postupně vypíná jednu televizi za druhou. Zajíci mizí. Už zbývá ten poslední, ten náš. Vlk se snaží vypnout i tu poslední televizi, ale nejde mu to. A to je špatně. Protože vlk si náhle uvědomil, co vlastně vidí. Zajíci? Co děláš? Seš to ty? No ano, hop a to jsi ty? Zajíci, a mám tě. Zajíci, zajíci. Miláčku náš, teď je s tebou zle. Opravdu zle. Vlk popadne celou bednu i se zajícem a šup do krabice. Převážejí motouzem a už si to štráduje po ulici, krabici v tlapách před sebou a zpívá si. To bude dnes oběd, zajíci. Už tě vidím na svém talíři. Jenže ještě nemá vyhráno. Městem projíždí policejní auto a vlk, ten nemá čisté svědomí. Policie. Co teď? Musím schovat tu krabici. Ale kam? Vlk se rozhlíží a nakonec ji hodí do kontejneru na smetí.
Tam jí snad policie hledat nebude. A má pravdu. Policisté jedou pryč. Zajíci, a teď si jen můj. Ale co je zase tohle? Zatímco vlk dělal před policisty nenápadného a hodného, přijelo popelářské auto a nakládá kontejner. I s krabicí. A jak tak krabice padala do auta, tak se celá rozbila. Zajíc z ní vyskočil, očistil si kalhoty i tričko a už se rozhlíží, kde je vlk. A ten není daleko. Tak to ne, zajíci. Ty mi jen tak neutečeš. Vykřikl vlk a velkým skokem se vrhl na zajíce. Ten uhnul a vlk prolítnul otvorem, kterým sypou popeláři odpadky. Bum! A už je uvnitř auta, které odjíždí. I s vlkem. Zajíc má konečně klid. Vždyť už toho taky dneska bylo dost. Hurá, domů! A jak ještě zastřihá ušima, tak z auta slyší. Jen počkej, zajíci! Jen počkej! Dneska je klid. I ten rošťák vlk se jen válí na louce, kouká do nebe a žmoulá kopretinu. Jaký krásný den, jaký klid, jaká pohoda. Vlk dokonce skoro usíná, když tu náhle... Co je? Co se děje? Vlk je u vytržení. Přímo před jeho čenichem přistává letadlo. No to je nádhera. Kdo to do něj nastupuje? Jsou to výsadkáři. V kuklách s brýlemi a mezi nimi koho to nevidí. Ha, zajíc! A taky s kuklou a brýlemi. On má i padák. Když může on, tak můžu i já. Jen počkej, zajíci. Zajíc sedí v letadle, vlk přímo proti němu. Ahoj, vlku, co tady děláš? Hádej, zajíci, jen hádej. Ale dřív, než mohl zajíc uhádnout, tak najednou... Co je, požár? Havárie? Neštěstí? Žádné neštěstí. Letadlo krouží vysoko nad loukou. Parašutisté dostali signál a teď skáčí vesele ven. I zajíc skáče. Je poslední, ale nic se nebojí. Hup, a už je venku. Kam jdeš, zajíci? Počkej, já si tě chytnu. A vlk, který se natahoval po zajícovi, už taky letí. To je rychlost, to je rychlost. Kde je zajíc? A pode mnou. A vlk už letí na zajíce, už se k němu blíží, už letí kolem něj, už se natahuje tlapami, ale... Zajíci, co je zase tohle? Jak to, že visíš ve vzduchu? Co to máš, zajíci? To je vlku padák. A proč ho nemám já? Protože nejsi parašutista. Ale to už vlk ví taky. A jak tak letí dolů, snaží se tlapami mávat jako pták křídly. Pak se snaží nohama šlapat vzduch jako vodu, ale nic nepomáhá. Padá a padá. A teď už pod sebou vidí dvorek, který se rychle přibližuje. Ne, tam já nechci, to bude bolet. Ne, to ne! Au! Má záda, má hlava. Co tu chcete, potvory? Nechte mě, kšá, kšá! Vlk proletěl střechou kurníku, teď leží na zemi, slepice po něm skáčou, klovají ho a co mu všechno říkají, slyšíte sami. A nakonec se do toho zamotal i kohout. Zajíci, pomoc! A ten se s vlkem vůbec nebaví. Chytne ho za kalhoty a velkým obloukem ho vyhodí z kurníku ven. Vlk sedí uprostřed dvorku na zemi, je samé peří a samá boule. Ale zdá se, že mu to nestačilo. Pořád vykřikuje. Jen počkej, zajíci, však já tě dostanu. Po tom krásném seskoku má zajíc žízeň jako trám. A tak na dvorku vytahuje ze studny čerstvou a chladnou vodu. A zajíc,
tady jsi, konečně na zemi. No jen počkej. Zajíc se klidně napije a netuší, že se k němu blíží vlk. Ten už nedočkavě natahuje tlapy a chňap, ale místo zajíce drží řetěz. Překvapením vrávorá a už padá do studny. Já jsem chtěl chytnout zajíce. Do studny, ne! Vlk se plácá ve vodě a volá směrem nahoru. Koukej mě vytáhnout, zajíci. Hned mě vytáhni. A skutečně, vlk jede na řetězu ze studně. Celou cestu až nahoru se vlk tvářil zkroušeně, ale jen je venku. Mám tě. Ale co to? Jau! Ale depák vlku, žádný zajíc, ten je dávno v prachu. Napít se přišel velký býk, který je sedlákem na statku. Jak na něj vlk vyskočil, tak se býk naštval a dal mu pohlavek. Zase do studní, to ne! A vlk je zase dole. Ale kdo by chtěl mít vlka ve studni? A tak rohatý sedlák točí klikou a vlk se opět veze ze studny ven. A když už je nahoře, býk z ostra zabučí a vlk peláší ze dvorku. Rup a vběhnul do stodoly. Jej. Vlk zakopnul o hrábě a teď leží na zemi a kouká a kouká. Jej, to je boule. Hlavně, že jsem utekl sedlákovi. Ale kde je zajíc? Zajíc stojí pod jabloní a s ježkama tam pojídá sladká jablíčka. Ale zajíci pozor, pozor na vlka. Tak zajíci, a už tě vidím. Jen počkej. Jenže zajíc zastřihal dlouhýma ušima a jak zaslechl vlka, šup a už se schoval v žitě. Zajíci, počkej! Počkej na mě! Vlk už běží, hrozí pěstmi, vyvaluje oči a začíná honička jako v kresleném filmu. Zajíc běží obilím a za ním je vidět malinká cestička. Za to vlk. Vlk běží a dupe a dupe. Co to? Z vlka se stal sekáč, doslova. Seká žito, seká stromy, keře, teď i kamení. Ničí všechno, jen aby objevil zajíce. Co to je? Aha, kombajn. To je lepší než kosa. Představte si to, vlka na kombajnu. No, jak jsem říkal, je to jak v kresleném filmu. Vlk velkou rychlostí kosí celý lán a za sebou nechává balíky slámy. A kde je zajíc? Ten chytrák hop a skok přes plot do záhonu se zelím. A vlk za ním. Kombajnem do plotu, zelí lítá vzduchem. Ale kde je zajíc? Támhle. Zajíc to bere smykem kolem kamene, vlk s kombajnem přímo na kámen a bum, prásk. Krásné vlkovo salto vzduchem. Letí přímo před kombajn. Ten si ho podá jako obilí a už je vlk v mašině. Za 5 vteřin projel vlk všemi ozubenými kolečky a už je venku. Ovšem kde? Nikde nic. Jen balík slámy, zelí a dřeva, ze kterého koukají 4 tlapy a ocas. A balík mluví, dokonce křičí. Co to říká? Co jsi mi to provedl, zajíci? Zajíc se chce po té honičce trochu osvěžit v rybníce. Oblékne se do plavek a šup do vody. Jedno tempo, druhé tempo, jedno tempo. I vlk se loudá k vodě, je celý špinavý od slámy. No to je ostuda. Takhle nemůžu přeci domů. Jedno tempo, druhé tempo, jedno tempo. Co to? Kdo to je? Hele, zajíc! A ve vodě! Brrr, tak to já ne. Vlk totiž vodu nesnáší, tak se rozhlíží, jak by zajíce ulovil. Už to mám. Však uvidíš, až na tebe poletí tenhle kámen placák. Vlk sebral veliký placatý kámen a šup, to jsou krásné žabky. Zajíc plave jako ryba, kámen za ním skáče po hladině.
Už to vypadalo, že ho trefí, když tu se náhle zajíc potopil, Kámen ho přeskočil a skáče dál a dál. To ne! To ne! Ale ano. Kámen vyskočil z vody a velkým obloukem letí přímo na vlka. A bum! Trefil ho přesně do čela. A teď mu na čele roste nová boule a okolo hlavy létají hvězdičky. A zajíc? Ten už jde spokojeně domů, jen občas zastřihá ušima a zaslechne: Jen počkej, zajíci! Léto, slunce, prázdniny a parníky na moři. No to je nádhera. Vlk je v uniformě, teda v uniformě, jak to říct. Má modrobílé pruhované námořnické triko, pravda trošku potrhané, na rozsuchané hlavě má ušmudlanou čepici. Ale i když je bos a má rozedrané kalhoty, přece jenom vypadá jako námořník. A taky si to vykračuje k parníku. Hele ho, zajíc. A taky na loď. No počkej, zajíci. Zajíc už pochoduje po lodním můstku a proto vlk přidává do kroku. Jenže narazil na starého bobra. Bobra kapitána a ten hned: Vlku, ukaž lístek. Lístek? Jaký lístek? Žádný nemám. Námořníci jsou drsní chlapi. A tak šup. A vlk letí z můstku zpět na břeh a tam se rozplácnul jako chobotnice. Jak to, že zajíc jede? A já nemůžu. To je spravedlnost? Jen počkej, zajíci. Ale zajíc si vlka nevšímá. Prochází se po palubě a zdraví se s námořníky. Vlk na břehu přemýšlí a přemýšlí, co udělat. A tu jde okolo paní slonice s malým psem Punťou na vodítku. A vlk dostane nápad. Hele, Punťo, víš o tom, že tamhle za rohem mají kočky sněm? No a zlobivý Punťa se hned vyvlékne z obojku a už peláší za kočkama. Znáte psy? Ovšem vlk se uvázal místo Punti a šlape za paní slonicí a přitom štěká. Jako opravdovej pes. A tak se dostal i na palubu. A teď rychle z obojku ven a někde se schovat. Schoval se výtečně, dohromady šrotu na zadní palubě. A teď si libuje, jak všechny ošálil. Jenže... Co to je? Pomoc! Nad šrotem se náhle objevil jeřáb, bafnul celou hromadu i s vlkem a už s ní míří na nábřeží, už ji tam vysypává a vlk padá a prásk ho. Zajíci! Počkej. Nejde to po můstku, nejde to za psa, půjde to po laně, řekl si vlk a už se nese jako provazochodec po kotevním laně směrem na loď. Balancuje, vrávorá, pozor, ale postupuje. A kde je zajíc? Ten leží na lehátku a čte si noviny. A jak tak čte, najednou přijde silný vítr a fíhá, noviny už letí vzduchem. Jejda, moje noviny. A noviny letí a vlk vrávorá po laně a noviny letí směrem k němu a vlk balancuje a najednou... Co to je? Nic nevidím! To je atentát na vlka! Žádný atentát. Letící noviny mu přistály na hlavě a přes oči. Proto nevidí. No a když nevidí, tak to se na laně těžko udrží. Jen počkej, zajíci. Vlk sedí na plachetnici a dívá se za parníkem, který i se zajícem mizí na horizontu a mudruje. Jak to? Parník jede a já ne? Proč nejedu? Proč jede zajíc? Vlk kouká na splyhlé plachty a pak ho to napadne. No jasně. Vítr, chybí mi vítr.
No tak si ho opatřím. Vlk se zhluboka nadýchne a fouká do plachty. A ejhle, plachetnice najednou jede a jede čím dál tím rychleji. Fouk a fouk. Zajíci, však já tě doženu. A skutečně, Fouk a fouk. vlk na plachetnici se blíží k velkému parníku i k zajícovi. Fouk a fouk. Hned jsem u tebe, zajíci, jen počkej. Jen počkej. Vlk dohonil parník a teď přemýšlí, jak se dostat na palubu. To víte, z malé plachetnice je to přece jenom vysoko. Ovšem on už to má. Vyleze na stožár, pořádně se rozkývá a šup, už se drží zábradlí. A šup, už přehazuje i zadní nohy a je na palubě. Hurá! Jejda. Dobrý den. To vlk na palubě potkal kapitána Bobra. A s ním má zlé zkušenosti. Co teď? Vlk popadl rejžák a už drhne palubu, jen se práší. Já jsem lodník, ještě nemám hotovo. Drhnu palubu od zdola až nahoru. A jak si tak zpívá, pomalu postupuje do podpalubí. Jednak přichází bouřka a té se vlk trochu bojí, ale hlavně tam určitě najde zajíce. Tak kde pak jsi? Zajíci? Co pak to? Loď se houpá na vlnách rozbouřeného moře a vlk se jen tak drží na nohou. A zdá se, že trošičku mění barvu, že by mořská nemoc. Ale nevolnost rychle přechází, protože vidí zajíce, jak vchází do kajuty. Hele, vlk? Zajíc chtěl rychle zavřít dveře, ale to se mu nepovedlo. Vlk ho přetlačil a teď stojí uprostřed kajuty. Zajíci, kam se mi schoval, že by pod postel? Ale dřív, než se mohl přesvědčit, tak letí z jedné strany kajuty na druhou a zase zpátky. Bouře zesílila a vlk opět mění barvu. No a teď už je jasné, že to je mořská nemoc. Už zapomněl na zajíce, jenom se snaží něčeho chytit. A najednou prásk, ze skříně mu na hlavu spadl zajícův kufr. Vlk leží na podlaze, jak široký, tak dlouhý, ovšem hlavně bezvládný. Ach jo, to jsem si dal. Jen počkej, zajíci, až bouře skončí. Konečně po bouři. Moře se sklidnilo, mraky zmizely za horizontem a na nebi je opět slunce. Zajíc chodí po palubě a krmí racky. Hází jim kousky housky a rackové chytají jako akrobati. Rackům chutnají malé kousky z mojí dobré čerstvé housky. Nesmíme však zapomenout na vlka. Kde pak ho máme? Na palubě není, v podpalubí taky ne, že by za komínem? Taky ne. Jo, už ho vidím, tak to byste neuhádli. Vlk sedí až na špičce radiostožáru, přímo nad lodní sirénou, sleduje zajíce a zase něco chystá. Tady to utrhneme, tady to zavážeme, tady to povolíme a tady se přivážu já. Vlk. Tak. A teď. Vlk skočil z té výšky a letí na zajíce. Jenže zapomněl na racky a dostal se přímo do středu jejich hejna. No a ty se do něj hned parádně pustili. Au, nechte mě ptáci zatracení. Šá, jděte pryč. Konečně vlk rackům uniknul a padá stále dolů a dolů. Ne na zajíce, ale na plachtu, kterou je přikrytý záchranný člun. A jak na ní dopadl, tak ho ta plachta vymrštila jako trampolína a vlk letí a teď zase padá a padá. No, tohle vypadá moc špatně. Vlk padá rovnou do komína a už je tam. Parník zabafal, vypustil dým a ten vlka opět vyhodil do výšky, ovšem jen na chvilku a vlk opět padá do komína. No prostě létá nahoru a dolů a je celý černý, odsazí jako čert. A zajíc,
ten si to štráduje s ostatními pasažéry na večeři do lodní jídelny a už se těší, že půjde brzy spát. Jak prochází palubou, tak zastřihá ušima a zaslechne: Jen počkej, zajíci! Jen počkej! A jsou tady zimní prázdniny. Všude okolo hory, na modrém nebi slunce a na bílém sněhu vlk. Stojí na lyžích a pohupuje se jako závodník. Teď se odpíchl a už frčí z kopce dolů. Jenže jak to? Vždyť vůbec neumí lyžovat. To je jízda. To jede. To je rychlost. Kam to jedu? Vlk čepici na stranu se řítí svahem, teď sviští lesem, prásk, otlouká stromy jeden za druhým, všechny, které potká. To je fofr. To by všichni koukali. Jen ty stromy, kdyby tu nebyly. To byla rána. Vlk se válí pod stromem. Celý od sněhu koulí oči a jediné, co ho napadne... Zajíci! No to je pravda. Kde je zajíc? A už ho vidím. Bruslí na zamrzlém rybníku. Ale parádně mu to jde. Podívejte se, teď jde dopředu, teď pospátku, teď hop, krásný skok a už se chystá na další. Jak to tak bývá, kde je zajíc, brzy se objeví i vlk. Ještě drží polámané lyže, kulicha má stále na stranu, ale už se zase kasá. No to je toho. Tohle umí každý, však já ti ukážu, zajíci. Vlk se ničím netrápí. Popadl první boty s bruslemi, které našel. Co, že nejsou jeho? Mu nevadí, že jsou mu malé a že mu z nich koukají prsty, nic mu nevadí. Už pospíchá na led. Tak a jdeme na to. Jedem! No to je překvapení. Podívejme se, vlk na bruslích tančí opravdu dobře, dokonce výborně. Samé piruety a parádičky a teď dokonce přitančil k zajíci. Jak tohle dopadne? Ahoj, vlku. Ahoj, zajíci. Tak co, dáme si spolu tanec na ledě? Tanec na ledě je paráda. Vlk pohazuje zajícem, ten elegantně létá vzduchem, přistává, střídají luce, Rydbergery, piruety a věřte, nevěřte, vlk i zajíc se baví. Teď vlk vyhodil zajíce vysoko do vzduchu, zajíc elegantně padá zpátky na brusle. A vlk? Ten točí piruetu obrovskou rychlostí, jako vrtačka. Pozor, vlku, pozor! Vrtáš díru do ledu, pozor! Pozdě. Vlkova pirueta byla tak rychlá, že si nakonec pod sebou vyvrtal díru a teď se plácá ve vodě. To je zima. Zajíci, počkej. Jen počkej, zajíci! Bodeď bude zajíc čekat. Na co? Má lepší zábavu. V horském hotelu je silvestrovský večírek. Hudba, tanec a masky. V tanečním sále se baví desítky hostů, tam se zajíc ztratí jakoby nic, jako jehla v seně. Kam jsi zmizel? Zajíci! Kde jsi? Já si tě najdu. Co to je? Vlk kouká oknem na rej masek v sále. Tuší, že by tam zajíc někde mohl být. No jak mám poznat, který z nich to je? To bude problém. Kozel je převlečený za zahradníka, slon za prodavače porcelánu a opice za ředitele cirkusu. Co si asi vzal zajíc? Zajíci, za co jsi se převlékl? Vlk odkrývá tanečníků masky, jen se podíval a dostal facku. Jo, promiň, medvěde. To jsem si dal. Tak kde je ten zajíc? A vlk se zase spletl. Sakramente, to byl kozel. A opět chyba, hroch.
Vlkovi se nevede, ale nevzdává se. Snad teď. Co to je? Před vlkem stojí vlk. Že si to ty, zajíci? Převléknul jsi se za mne, že jo? Opravdu geniální. Ale to ti nevyjde. Zajíci, koukej! A vlk strhl masku a opravdu. Zajíc jak malovaný. Kulí na vlka oči. Ahoj, vlku. Pěkná maska, že jo? Jo, moc pěkné, zajíci. Ty jsi mě chtěl podvést, to se dělá? Nedělá, zajíci. A to ti přijde draho. No, tak já raději půjdu, vlku. Jak zajíc řekl, tak udělal. Najednou byl pryč. Zmizel v chumlu tančících masek. Hej, zajíci, nikam nechoď. To nejde. Jak tě budu zase hledat? Zajíci, počkej! Jenže zajíc si našel jinou zábavu. Je na autodromu a prohání se v autíčku. Jako všichni okolo, i on má opět masku. Tentokrát slona, dokonce s dlouhým chobotem. A jak se tak zajíc prohání, vidí, jak na okraji dráhy stojí vlk a co si počítá na prstech, tedy vlastně na drápech. Jedno autíčko, druhý autíčko, pak ještě tamhle to červené a zelené a tamhle a tady 6. A v jednom sedí určitě zajíc. Jdu ho najít. Začne u masky krokodýla. Tak to zajíc nebyl. A co kráva? A vlk opět leží na podlaze. Ani neví, kdo to vlastně byl. Teď se zahleděl na slona s dlouhým chobotem. Krokodýl a kráva byla chyba. Co třeba slon? No jo, velký chobot, ale malé tělo. To by mohlo být... A vlk nazdvihl masku slona a radostí vykřikl. Hurá, je to zajíc! Chytré, vlku, moc chytré. Ale vlk nedrží ani slona, ani zajíce, jen masku i s předlouhým chobotem, který vesele vlaje. Zajíc vyjel jako blesk a teď metelí ven ze sálu. Vlk se řítí za ním, vtlapá hlavu slona, chobot se mu plete mezi nohy. Vlk zuří a pak praští maskou o zem. Zajíci, já tě chytnu. Mně utéct nemůžeš. Nikam. Vlk vyběhl za zajícem ven, kouká a už vidí. Zajícovi stopy ve sněhu vedou k lanovce. Dokonce vidí i zajíce. Právě nasedá na sedačku a výjíždí ze stanice. Tak z lanovky už mi neutečeš. Nemáš kam. Teď tě konečně chytnu. Zajíci! Vlk doběhl na stanici, ale tam narazil na medvěda lanovkáře. Zasejíc, někdo chce po vlkovi lístek. Ale ten žádný nemá. Co teď? Už to mám. Zajíci. Vlk vyskočil na lano a ručkuje za zajícem. Už ho skoro dohání. Už je opravdu hodně blízko. Zajíc se otočil, uviděl vlka a pěkně se lekl. Ahoj, vlku, co to děláš? Jdu si pro tebe, zajíci. Pro zajíce to vypadá špatně. Sedí na sedačce, vlk visí přímo nad ním na laně a vyvaluje na něj oči. Oči jak tenisáky. Jenže v tu chvíli si vlk uvědomuje, že neví jak dál. Má se pustit? Skočit dolů? No jo, a co když se netrefí? Co když zajíce mine a padne až dolů do sněhu? No, teď je každá rada drahá. Moc drahá, protože vlk je vysoko. Moc vysoko. Co mám udělat, zajíci? Co to děláš, zajíci? Zajíc sedí na lanovce a lechtá vlka, který visí nad ním. Lechtá ho na noze, lechtá ho na ocasu, lechtá ho na břiše. A už nelechtá. Vlk to nevydržel, pustil se a teď letí. Prásk. Vlk dopadl do hlubokého sněhu, ze závěje mu kouká jen hlava, která se zlobí. Jen počkej, zajíci! Zajíci!
Jenže vlk neví, že na horách se nemá křičet. Může to probudit lavinu. A to se také stalo. Co to je? Že by zemětřesení? Ne, to. Kde pak zemětřesení? To vlk opravdu probudil lavinu a ta se valí z kopce dolů. Chytila vlka a už s ním pospíchá do údolí. A zajíc? Ten vystupuje na horní stanici z lanovky a už se těší do postýlky. Po takovém dnu není divu. A jak zastřihá ušima, tak ještě z údolí zaslechne: Jen počkej, zajíci! Dneska asi nebude velká legrace. Vlk se totiž nudí. Vlk se totiž dost nudí. Vlk se totiž velice nudí, dalo by se říct, že se nudí úplně příšerně. Vlk zívá, sedí rozvalený na rozvyklané židli, nečesaný, nemytý, odrbaný. No to není nic novýho, ale hlavně otrávený. Žádná zábava, ani v televizi nic pořádného nedávají. Co dělat? Není co dělat. A tu dostane vlk nápad. Co takhle něco sníst? Ale co? Na stole fůra krámů, na plotně špinavé kastroly a ve špajzu nic. Jen ryba. Stará seschlá ryba. Tak co? Rybu? Asi s ním rybu. Konec konců, ryba je zdravá, na kosti, na svaly a má fosfor. Vlk otevře tlamu a kousne. Au, co to je? Ryba, jak je stará a seschlá, tak je tvrdá. Vlk si na ní málem vylomil zub. Asi potřebuje naklepat. Vlk tluče rybou o stůl a doufá, že změkne. Ty rybo, povol! Povol, povídám! Ať tě můžu sníst! Ty nepovolíš! Nevypadá to, že by ryba, stará treska, chtěla změknout. A tak s ní vlk tluče o židli a židle rupla. O okenní rám a rozbil sklo. A teď o kamna a cihly lítají. Prostě vlk vyvádí a dělá jednu škodu za druhou. Ale ryba je stále tvrdá. Náhle vlk našpicuje uši. Jdu si pěkně na procházku, hoj, ahoj, ahoj. Vlka vedu na provázku, hoj, ahoj, ahoj. Co je to? Vždyť je to zajíc. A co to zpívá? Všude kolem slunce svítí, hoj, ahoj, ahoj. Vlkovi se nechce víti, hoj, ahoj, ahoj. V televizi zpívá zajíc a je převlečený za myslivce. Vlk na to kouká a nechce věřit vlastním očím. Hned jak budu s vlkem doma, hoj, ahoj, ahoj. Vykoupu ho mydlinama, hoj, ahoj, ahoj. Co to zpíváš, zajíci? Co si to dovoluješ? Koho budeš koupat v mydlinách? Já ti ukážu. Vlk mlátí do televize. Ta se sice rozpadla, ale obrazovka dál svítí a zajíc dál tančí a zpívá. Hned jak bude vlček čistý, hoj, ahoj, ahoj. Bude moci kaši jísti, hoj, ahoj, ahoj. Vlk dál mlátí vztekle do obrazovky. Já a kaši? Zajíci, ty nepřestaneš. Ty si nedáš pokoj. No počkej, já ti ukážu. Zajíci. Vlk přestal bušit do obrazovky a vydal se přímo do televize. Přeběhnul jednu ulici, druhou ulici, proběhnul vrátnicí a teď se plíží chodbou, kde jsou studia. Jen počkej, zajíci, jen počkej. Já tě tady někde najdu a pak uvidíš. Ale je tu spousta dveří a vlk neví, za kterými může zajíc být. Nedá se nic dělat. Vlk se rozhodl, že bude zkoušet jedny dveře za druhými. Tak kde začnu? Třeba tady. Tohle zajíc není.
A co vedle? A spažit a upažit a spažit a upažit. Spažit, raz, dva. Rozcvička, tak to nechci. Rychle pryč. Vlk pochoduje chodbou a blíží se k dalším dveřím a slyší. A proč máš takové oči, babičko? Ptá se Karkulka. Abych tě lépe viděla. A proč máš tak velké uši, babičko? Ptá se opět Karkulka. Abych tě lépe slyšela, Karkulko. To znám, tam zajíc nebude. Zajíci! Kde jsi? Zajíci! Vlk jde dál a slyší. Medvěd je u míče, vykopává míč a dostává se ke pštrosovi. Ten utíká a přirává Mívalovi, ale Míval, no jo, Míval kličku, kde jsou ty časy? Teď pozor, rána, gól! Tak tady zajíc taky nebude. Kde jsi? Zajíci! La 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 la. Hudba a zajíc a zpívá. Tak já už si pro tebe jdu. Vstoupil a kouká jako omámený. Na pódiu kapela a u bubnů sedí zajíc. Paličky víří, bubny se otřásají a zajíc pěje jako skřivan. A vlk kouká a závidí. Zajícovi závidí, jak nádherně hraje a zpívá. Všimne si volné kytary, která leží na židli. Tak když může zajíc, tak já taky. Jen počkej, zajíci. Vlk popadne kytaru a... Nic, něco tu chybí, vlku. A vlk hned ví. No jasně, je to drát, který zesiluje zvuk. To si aspoň myslí vlk. Drát, potřebuju drát. Aha, tady je. Vlk našel drát, vrazil ho do zásuvky a... Ne, to není zpěv, ani vlčí. Vlk poskakuje, třese se, chlupy se mu ježí, no to všechno s ním dělá elektrický proud. Už se mu dokonce kouří z hlavy. Konečně. Všechno zhaslo, vlk se přestal třást. Vypadly pojistky. Vlku, ty taky všechno zkazíš. Vlk ještě celý roztřesený, ale už navstekaně křičí. Jen počkej, zajíci. Vlk vrávorá dlouhou televizní chodbou. Zajíci, kam jsi mi zmizel? Já, mušketýr, tě vyzývám na souboj. Braň se, gardisto. Ta jsme. Hele, co pak je to tady? Žádná hudba. Není to zajíc, že by? Ha, je to on. Zajíc a jako mušketýr. A jak šarmuje. Všichni za jednoho, jeden za všechny. Vlk se rozhlédl a vidí volný kostým. Na hlavu si narazí mušketýrský klobouk, na tlapy, veliké rukavice a nakonec popadl kort. Takto vyzbrojen vyskočil přímo před zajíce. Je, vlk! Vyzývám tě na souboj, zajíci. Na život a na smrt. Za čest a slávu. Do střehu, zajíci. Jenže vlk si představuje šerm moc jednoduše. Zajíc jenom zírá. Vlk mávne kordem a šup, už ho zabodnul do trámu. A to takovou silou, že ho nemůže vytáhnout. Jen počkej, až ho vytáhnu. Už to bude. A je to, zajíci. A teď znovu výpad, krok a znovu výpad. Zajíce brání, úkrok nalevo, úkrok napravo, elegantní přehození kordu a pic! Vlkův kord se zapíchnul do podlahy. A zase se ho marně snaží vytáhnout ven. Nejde to, nejde. Tak dobře, když nemám kord, vezmu si pohrabáč. Ten se nezapíchne a na zajíce bude stačit. Jen počkej. A už vlk běží na zajíce. Tohle bude ráno. Co se stalo? Vlk se ohnal pohrabáčem, zajíc uskočil a švih uťal lustr, který spadl vlkovi přímo na hlavu. Vlk sedí na zemi, nemůže se pohnout a na hlavě mu roste boule jako kulečníková koule. A modrá, nádherně modrá. A zajíc,
Ten už prošel chodbou, prošel vrátnicí, vyšel z budovy televize a mašíruje si to domů. A když zastřihá ušima, tak jakoby z dálky ještě slyší: Jen počkej, zajíci! Slyšíte to? Slyšíte ty zvuky? To demoliční četa slonů bourá staré, špinavé, šedivé domy a chajdy. Obrovský jeřáb velkou ocelovou koulí naráží do zdí a ty se sesouvají nahromady. Zajíc na to okouzleně kouká, už si představuje, jaké tu bude krásné bydlení. Ale co to je? Tango si já tu teď zpívám, přitom sny já pořád mívám, že ten zajíc mě má moc rád, že je to můj dobrý kamarád. Odkud to jde? Zajíc hopká k oknu, zatím nezbořené chajdy a vidí, pánové, gramofon na kliku, na něm se točí deska a na židli sedí vlk a zpívá. Přitom pošilhává po okně. Tak pojď, zajíčku, pojď, zatančíme si, kamaráde. Pojď jen blíž, ještě blíž. A už tě mám! Jejda, ahoj vlku. Vlk lapnul zajíce a už s ním tančí po pokoji. Ale je to divný tanec, protože když vlk udělá jeden krok, zajíc jich musí udělat 5. A tak spíš než tanec to vypadá, jako by vlk se zajícem zametal. Tak co říkáš, zajíci? Jak se ti to líbí? Teď už tě nepustím. Teď už mi neutečeš. Teď... Jenže vlk úplně zapomněl, že i jeho chajda se má bourat. Sloni ovšem nezapomněli. Do bourání se pustili s takovou vervou, že zajíc vlétl do jednoho kouta a vlk do druhého. Zachraň se, kdo můžeš. Vykřikl zajíc a hop, vyskočil oknem a byl pryč. Vlk ve zmatku šup, schoval se do kamen. Ale to neměl dělat. Na kamna letí ocelová koule a prásk, zbyla jen hromádka cihel a kachlů. A teď to začalo. Vlk skočí do postele, koule za ním, prásk a postel je v troskách. Vlk vykukuje ze skříně, bum, skříně na padre. Vlk hup do špajzu, koule zase bum a špajz není. Kam teď? Vlk skočil pod koberec. A koule opět letí, prásk a místo vlkovy staré chajdy je jen hromada cihel a trámů. Haló? Slyší mě někdo? Hromada se začala otřásat. Teď se z ní vyhrabala zaprášená tlapa, teď druhá a už i hlava. Je to vlk. Celý šedivý od prachu, v tlapách drží gramofon a huláká. Jen počkej, zajíci. Jen počkej. Staré barabizny jsou pryč. Už se staví nové domy. Buchar zatlouká pilíře. Rána šup. Brzy budou základy připraveny. Zajíc na to kouká. Kouká se i vlk, ale na zajíce. Zajíci, jen se koukej. Koukej. Vlk se k zajícovi potichoučku a opatrně přibližuje, našlapuje na špičky, schovává se za hromady písku a cihel. Už je skoro u zajíce, když tu... Au! Co je? Vlk se ohlédne a nad ním stojí stavby vedoucí slon. Mává chobotem, připomíná vlkovi, že lenochy nemá rád a už mu ukazuje na hromadu pytlů s cementem, které je nutné odnést do skladu. Já? A sám? To byla jasná odpověď. A vlk už se neptá. Popadne první pytel a už se s ním loudá do skladu. No, a teď už běží. A jeden pytel, druhý pytel, 26. pytel, 38. Kde ten vlk je? Tak to ne. Práce to není pro mě. To teda není.
Vlk se ve skladu rozhlíží, kam by se schoval. A už to dokonce vymyslel. Zahrabu se do písku. Dělají to i pštrosy, tak proč ne já? A až slon odejde, půjdu na zajíce. A vlk šup má hlavu v písku. Ale na rozdíl od pštrosů hrabe dál a už zmizely i jeho tlapy, tělo a nakonec i ocas. No, je tu tma, ale alespoň mě tu nikdo nenajde. Jenže vlk zapomněl, že na stavbě se písek pořád používá. Že tam neleží jen tak, jako na poušti nebo na pláži. Slyšíte ten bagr? Co to je? Co se se mnou děje? Bagr velkou lžící nabral písek i s vlkem. A teď se otáčí a z výšky sype písek i s vlkem na transportér. Jo, vy nevíte, co je to transportér. Transportér je takový pás, kterým se vozí písek až do míchačky. No a na tom pásu teď sedí vlk, zasypaný pískem, jen hlava mu kouká. A ta hlava najednou vykulí oči na zajíce. Co to děláš, zajíci? Pomáhám, vlku. A opravdu, zajíc spouští transportér s pískem a ten jede i s vlkem. No počkej, zajíci, kam mě to vezeš? Zajíci, já nechci do betonu. Ne! Ale už je pozdě. Líný vlk padá i s pískem do míchačky a za ním se sype cement a už tam teče i voda. No teda ten bude nádherně vypadat. Beton je nutné pořádně zamíchat a zajíc to ví. Má stopky a sleduje čas. Ještě 10 vteřin. 5 vteřin. Vypouštíme. Beton se valí z míchačky a rovnou na kolečka, která sloni odvážejí na stavbu. Ale kde je vlk? Zatím nevíme. Jen nad posledním kolečkem stojí slon a lopatou z něj vyhazuje velkou hroudu. A ta letí, bum, teď dopadla vedle bagru. A je to jasný. Jak z hroudy stéká beton, tak se objevují vykulené oči, pak uši a celá hlava. Je to vlk. Jejda. Svět se se mnou celý točí. Jen počkej, zajíci. Co pak se to tady děje? Jo, to hroši svářeči svařují potrubí. A zajíc jim pomáhá. Tu jim přinese svačinu, tu zas něco přidrží. Ale zajíci, pozor, nezapomeň na vlka. Ohlédni se za sebe. Kdo to jde? Tu jsem si dal. Fuj, všude mám samý beton. Jen počkej. Hele, zajíc. Zajíci! Jen počkej! Jejda, vlk. Zajíc nečekal a šup do roury. Už peláší jako o závod. A vlk taky šup do roury. Jenže, kde proběhne malý zajíc, tam má vlk problémy, prostě proto, že je velký. Zatímco zajíc už vyskakuje na konci roury ven, vlk se obtížně plíží teprve někde uprostřed. No, počkej, zajíci, až se dostanu na konec. Pak uvidíš. Ale co to? Vlk vykulil oči, protože, co to je? Konec roury zmizel. Všude samá tma, ani světýlko na konci tunelu. Víte, co se stalo? Hroši svářeči právě připojili rouru k vodovodu a tak tam vlka uvěznili. Nemá kam utíct a to ještě netuší, co se bude dít dál. Nebo už to tuší? Co to slyším? Prší nebo co? To je voda! Moc vody! Potopa, pomoc! To není potopa. To je zkouška potrubí. To se dělá vždycky. Mě to někam nese! Kam mě to nese? Proud vody vlka popadnul a unáší ho potrubím. No to je něco. Z velké roury ho žene do menší roury, pak prudce doprava, potom zase doleva, nahoru, potom zase dolů a cák. Au! Vlk projel celým potrubím a teď ho to vyhodilo ven do kádě. Voda mu ještě teče na hlavu a on sedí, kouká
a vidí, jak se zajíc z hrochy svářeče raduje, jak ten vodovod krásně těsní. Ani kapka neukápla. Jeden zajíci, jen počkej. A už se vlk hrabe z kádě. Chvilku mu to trvá, ale nakonec je venku. Kde jsi, zajíci? Kde jsi, ušáku? Kam se schoval? Zajíc se neschoval. Než se vlk vyhrabal z kádě, tak se prochází po nově postaveném domě. A teď je až nahoře a mává na vlka dolů. Ahoj, vlku. Tohle vlka namíchlo. Chytil se prázdného háku jeřábu, který se právě začal zdvíhat a už cestuje za zajícem jako výtahem. Už je pěkně vysoko, už je dokonce moc vysoko, už je až nad domy. To stačí, víš, už ne. Konečně. A teď doprava, abych dosáhl na zajíce. Jenže ono nic. Vlastně přece jenom něco. Dvířka kabiny jeřábu se otevřela a leze z nich šimpanz jeřábník. Kam jdeš? Nenechávej mě tady, opičáku, počkej! Jenže šimpanz má konec směny a spěchá domů. I zajíc už se všemi loučí. Ahoj, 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 ahoj. A stavbaři mu děkují, jak jim krásně pomáhal. Zajíc ještě zamával a celý unavený a spokojený si to šlape domů. A když zastřihá ušima, tak ještě z velké výšky zaslechne. Já tu nechci být přes noc! Jen počkej, zajíci!